lidé dobří. Koupila jsem si tyhle čtyři nádherné krutí řízky. Tak si je teď naklepu. Zároveň nasolím. Tady vidím blanku. Tak tu naříznu. Někdo ještě přidává pepř, nebo papriku, nebo česnek. Ale já mám nejradši ty řízky takhle opravdu přírodně, jenom nasolené. Teď přijde na řadu trojobal.
A poslední řízeček. A máme obaleno. Smažit teď hned nebudeme, protože to je pro rodinu, která přijde večer z práce. Takže smažit budeme až večer, aby to měli čerstvé. Uvařila jsem si brambory ve šlupce a teď si je oloupu. Vzdoruje bubák. Jsou houževnatý ty bubáci. Dřív jsem hrozně ráda koukávala na prostřenu, ještě když to bývala prima vařečka. A pak dlouho, dlouho, dlouho vždycky jsem byla zklamaná a říkala jsem si, už nebudu koukat, ale přesto jsem koukala. Ale konec tomu udělalo prostřeno s bubákem. Tak to jsem řekla, no tak konec. Tohle už teda ne. Tak
To byl jediný pořad, na který jsem v té televizi koukala. Od té doby mám televizi jenom jako lapač prachu. Když chci vidět nějaký pěkný film, na který zrovna mám náladu, tak si pustím některé DVDčko, co jsem si nazbírala, když začaly vycházet, tak postupně jsem si je kupovala. Jenom ty filmy, které mě baví, které mám ráda. A naštěstí takových filmů vydali hodně. Postupně. Takže já prakticky tu televizi nepotřebuju. Já na zprávy nekoukám ráda, to jsou jenom samý katastrofický zprávy. A katastrof člověk má během svého vlastního života docela dost a na to, že ještě si k tomu přidávat další katastrofy. Tady na tom místě, kde jsme, tak některé kanály nechytám, ale ten zbytek, co chytám, tak si tam nedokážu vybrat ani jeden. Jeden trošku, ale to jenom po chvilkách. No jo, no. Na co bych si stěžovala, když ta televize začala? Tak pondělky se nevysílalo. Byl jenom jeden program. Vysílalo se jenom do půlnoci. Končilo to v půlnoci hymnou. A jak jsme byli rádi, že můžeme na to koukat. Dávali přenosy z divadel. Teď máme kanálu na výběr a člověk si stejně nevybere. Vysílá se 24 hodin denně a stejně nás to nebaví. Ani nevím, jestli ještě dneska existují rosničky. Já milovala Týnu Pletánkovou a pana Zákopčaníka. Na ty jsem se koukala hrozně ráda. Týna to vždycky končívala takovým tím sloganem a vězte, bude líp. Zákopčaník měl slunce v duši. Jo. Nikdy se nevrátí pohádka mládí. No vidíte, a zatímco jsem si tady brblala, tak máme oloupaný všechny brambory.
Teď si brambory posolím. Omastím. Tak. Někdo přidává cibulku, slaninku a různý jiný podobný. Já už nic. A jdu šťouchat. A mne tady. Brambory jsou našťouchané. Tak, pro dnešek hotovo. Brambory uvařené, našťouchané, prosolené, omaštěné, krutí řízky naklepané, nasolené, obalené. Smažit budeme až večer. Máme připraveno, aby rodina, až přijde, měla čerstvou večeři. Dobrou chuť!